Dobrý den, moje jméno je Jaroslav Zelinka a dneska si představíme tento fotoaparát od společnosti Panasonic. Jedná se o model TZ70, který je nástupcem velmi úspěšné řady s označením TZ. V porovnání s TZ60 dostal určitých změn, ať už třeba ve vybavenosti, ať už třeba ve snímači, který je zde kompletně jiný. Pak se můžeme bavit třeba o objektivu. Začneme například snímačem. Snímač je zde o rozlišení 12 megapixelů, což je podstatně méně než u předchozího modelu. Předchozí model měl rozlišení 18 megapixelů. Já si myslím, že můj subjektivní názor je takový, že to jedině je dobře. 12 megapixelů je u kompaktního fotoaparátu dostatečné rozlišení. Naopak, když bych třeba porovnával konkrétně tyto dva modely, TZ60 a TZ70, snímač je zde stejně veliký, to znamená, že u TZ70 právě díky nižšímu rozlišení je tam menší hustota bodů a nedochází tam tolik k vzniku elektronického šumu. Takže tady po té stránce se právě tento fotoaparát zlepšil, tedy důsledkem právě tohohle z toho. Co se týče objektivu, objektiv je zde s 30-násobným přiblížením, což je, myslím si, že velmi slušná hodnota, přesto jak je ten fotoaparát malý. Když ho potom takhle vysunete, tak je vidět, a ještě když si potom třeba zazoomuju, tak se mi potom vysune relativně hodně. Jo. Nicméně, pokud bychom se bavili o nějakých optických vlastnostech, já nejsem zastáncem širokorozsahových fotoaparátů, ale tento model konkrétně mě hodně překvapil. Dosahuje velmi slušných hodnot i při těch delších ohniscích. Ta kresba je tam opravdu výborná. Pokud budete fotit za standardních podmínek, které nebudou nijak extra náročné na světlo, na dynamický rozsah, tak ty výstupy budou velmi slušné. Co se týče barevnosti, ty barvy jsou tady takové saturovanější, líbivější. Pokud nechcete dělat žádné postprodukční procesy a fungovat jenom s tou surovou fotografií, tak i tak to bude samozřejmě možné. Když bychom se podívali nějak na zpracování tohoto fotoaparátu, je to kovový model, z přední strany tady takovýhle gripy, který vám umožňuje daleko pohodlnější uchycení. Ze zadní strany taky takovýhle malý gripíček pro opření palce, takže ten fotoaparát opravdu nevyklouzne. Kolem objektivu je programovatelný prstenec. Ten programovatelný prstenec není krokový, to znamená, že ten chod je plynulý. Při natáčení videa můžete si nastavit nějakou hodnotu na něj, můžete si tam nastavit manuální ostření, cokoliv, nebude to slyšet. Pokud bychom se podívali například na tu horní stranu, na té horní straně tady máte klasický volič režimu, vedle toho dvoupolohová spoušť s páčkou pro ovládání zoomu a vedle potom je tlačítko pro spuštění nahrávání videa. K těm jednotlivým režimům vedle klasické automatiky, ta automatika tady funguje tak, že si volí jednotlivé režimy, nebo respektive ona si nějakým způsobem změří scénu, k té přiřadí konkrétní režim a fotí, takže vy, když přiložíte nějaký předmět blíže k objektivu, on to zvolí, jakože to je režim makro a s tady těma hodnotama potom pracuje. Když bychom si tam dali takzvané artové, nebo tady se jmenují Creative Control režimy, to jsou režimy, které už mají předdefinované nějaké barevné filtry a s těmi potom pracují. Tu fotku vám už upravenou uloží do toho fotoaparátu. Z těch scénických režimů asi znáte běžně východ slunce, západ slunce, sport, noční krajina, zvířata, děti a tak dále. Vlastně to není nic nového, akorát těch scénických režimů je tam fakt hodně. Režim inteligentní panorámy, kde vy si jenom zmáčknete spoušť, otáčíte fotoaparátem, on vám potom následně složí panorámu do fotografie. Pak tady jsou uživatelské režimy C1, C2. Vy si předdefinujete nějaké nastavení, ten fotoaparát si ho uloží a využívá jej. Když budu v plném manuálu,
obrovskou výhodou bude to, že máte tady právě tenhle ten volící prstenec, kdy vy si na něj nastavíte například, nebo respektive už je tam předdefinováno ovládání clony, takže já si ovládám clonu jedním kolečkem a druhým kolečkem si ovládám čas. Takže pracuji, jako kdybych měl u zrcadlovky dvě kolečka. To nastavení je strašně intuitivní, rychlý, příjemný. Pokud bychom se bavili tady o té zadní straně, je tady hledáček. Ten hledáček má automatické čidlo pro přepnutí. To znamená, že vy si přiložíte pouze oko k hledáčku, on sám přepne. Akorát teďka to vám někde vyplý, jo, už je to zaplý. Takže přiložím a přepíná se mi hledáček. Předtím jsem to měl vypnutý, je to tady, na to slouží vlastně tohleto tlačítko, které je samozřejmě programovatelné, takže v manuálu tam se přiřadím nějakou hodnotu, nastavuju, jinak si tady nastavuju právě ty režimy hledáčku. Tento fotoaparát má Wi-Fi, pomocí Wi-Fi si můžete spárovat to zařízení například se svým smartphonem, můžete přes něj to zařízení ovládat, můžete přes něj sdílet fotky a tak dále. To určitě je zajímavá funkce v případě, že nechcete, nebo respektive nemáte dálkovou spoušť, protože tady tuším ani není. Ne, když dálková spoušť nejde, tak musíte využívat Wi-Fi jako dálkovou spoušť. Pokud se podíváme tady na ty tlačítka, je tady funkční tlačítko, tlačítko pro přehrávání, tlačítko pro změnu zobrazovaných hodnot na displeji a tlačítko pro mazání snímku s tím, že, jak už jsem zmiňoval, otočný volič v kombinaci s tím, že pokud bych to zmačkal jednotlivé strany, tak to funguje i jako volič křížový a prostřednictvím toho prostředního tlačítka se dostanete do té široké nabídky menu. Ještě se vrátím k Wi-Fi. Wi-Fi je tady vlastně kombinovaná s NFC modulem, prostřednictvím kterého můžete přiložit pouze telefon, on sám spáruje se zařízením. Nastavení je rychlé, prakticky otázka pár vteřin. Z boku toho fotoaparátu zde máte HDMI slot a USB slot. Ten slot pro USB vlastně zde slouží i jako napájení, takže vlastně tady odpadá ta nutnost mít externí nabíječku, respektive ona v balení ani není, je tam přiložený pouze adaptér do sítě a USB konektor. Pokud by si chtěl někdo dokupovat nebo pokud byste chtěl někdo využívat externí nabíječku, musí si ji potom dokoupit. Ten fotoaparát je samozřejmě nabíjený prostřednictvím akumulátoru, ta reálná výdrž tady bude někde kolem 220 snímků. Záleží taky samozřejmě na tom, jak využíváte, nebo jestli využíváte stmavování displeje a tak dále, nebo nahrávání videa. Paměťové médium je zde typu SD, SDHC, SDXC. Sporu máte ještě samozřejmě potom stativový závit. Nakonec bych ještě zmínil video, jelikož Panasonic je výrobce, který si opravdu na tom videu hodně zakládá, tak tento fotoaparát umožňuje natáčet video v rozlišení Full HD se snímací frekvencí 60 snímků za sekundu. Pokud se bavili o nějakém autofokusu, kde u těch kompaktů je většinou problém v tom, že ten autofokusový motorek je buď to hodně slyšet, a nebo ten fotoaparát přeostřuje poměrně nepřirozeně, pak to přeostřování tady je relativně plynulé a ty ruchy motorku jsou dosti eliminovány, nevím, jestli to je řešený nějakým způsobem postprodukčně nebo konstrukčně, ale ten výsledný efekt není nijak špatný. Z mojí strany by to dnes to bylo asi vše.